Jirásek jsme v muzeu Barokní co a vidíme, že je zde postavená velká scéna, na které proběhne několik divadelních představení. Bude to už po šesté. Tak jako každý rok je to čtvrtek, pátek, sobota. Tentokrát to bude 13., 14., 15. srpna a je to vlastně letní barokní scéna. To znamená, že každý večer od 8 hodin je zde jedna opera a také bohatý doprovodný program. Vlastně už začátek celé té letní barokní scény nám zahájí barokní ohňostroj, na který se vlastně můžete těšit ten první den, ve čtvrtek, bude to po té jedné opeře, čili po té 22. hodině, to je čtvrtek, potom v sobotu, vlastně ten poslední den, nám po celý den v klášterních zahradách vlastně návštěvníci můžou spatřit ležení vojenské a s, jak už jste říkal, se skupinou historického šermu Compagnia della Morte, takže budou tam dělostřelecké akce, šermířské akce, takže všichni zájemci, ať se přijdou podívat, bude to určitě moc pěkné. Už minulý rok nám chodil kapucín bratr Fortunát, bude nám vlastně chodit i tento rok. Putování s ním bude mít vlastně dvě podoby, tu denní, to bude vlastně taková vzdělávací část, kde nám představí barokní památky Chrudimi, to bude od 3 hodin a potom ta večerní, tak ta je ve 22.15 a to je takové putování strašidelné a napínavé za pověstmi Chrudimi jako takové. Jaké ty vstupenek jsou a kde je možné koupit? Tak pár vstupenek ještě je k dispozici, návštěvníci si je mohou koupit jednak na místě, jednak i v informačním centru a můžu se zakoupit i permanentku vlastně na všechny tři představení. Takže, pane doktore, rok 2020, víte, po kolikáté tady jste? Ne. Po šesté. Co jste si letos připravili na letní barokní scénu do Chrudimi? Letos přivážíme tři úplně odlišná představení. Dvě jsou vlastně melodramata, to znamená, že se střídá zpěv i mluvené slovo, to je taková novinka, to jsme tu ještě nepředváděli, a ten třetí den je barokní opera. To první představení se jmenuje Saeculum Coronatum, překládá se to vlastně jako korunované století a je to velkolepá alegorická hra, která měla na začátku 18. století premiéru v Olomouci a je to vlastně o tom, u příležitosti výročí založení jezuitské koleje se uspořádalo divadelní představení, ve kterém se vlastně řešilo, které století, jestli 17. nebo 18. je lepší. Z toho představení se ale nezachovala hudba. Takže my jsme vzali to původní libreto a z části jsme pod ten text podsunuli olomouckou barokní hudbu od různých skladatelů a z části jsme tam dokomponovali vlastně hudbu my skladatelé, kteří v té jezuitské koleji působíme dnes. Takže jsme vlastně tu otázku, jestli je lepší od století 17., 18., rozšířili pro diváka o otázku další, anebo je lepší to století 21. Ten druhý večer bude vlastně formálně to taky melodram, ale bude se vlastně zpívat i mluvit, tak jak to v baroku vlastně melodramu znamenalo. Je to původně holandská legenda Lancelot a Alexandrína, ale bude to v češtině. Ve 20. letech 20. století to přebásnil přenádherně do češtiny Otokar Fischer. Je tam vlastně jde o to, že princ Lancelot touží po prosté dívce Alexandríně a je tam ale rozpor v té nerovnosti stavovské, velmi po ní touží, ona ho odmítá a zle tam zaintrikuje matka. Vlastně jde o to, že Lancelot potom tu Alexandrínu znásilní, ona uteče, ale on po ní dál touží. A celý ten příběh končí pro Alexandrínu šťastně a pro Lancelota, protože udělal vlastně něco, co se nedá odpustit, tak končí tragicky. Je to vlastně takové trochu Romeo a Julie, ale do černobíla bych řekl. A ten poslední večer, to bude opera Psyche od úplně neznámého barokního italského skladatele Carla Agostina Badi, což byl ve své době dvorní skladatel u císaře Leopolda I. ve Vídni. Vlastně je to taková kratší opera, dramatická báseň to má podtitul a zhudebňuje
příběh, který je obsažený, tuším, ve Zlatém oslu. Je to novela o psyché, kterou tam vykládá služka loupežníků, té zajaté princezně vlastně. A je to o tom, jak Amor se zamiluje do psyché, je to vlastně alegorie duše, ale tam zase, podobně jako u toho Lancelota, klade tomu odpor matka. A teď asi nebudu vykládat ten příběh celý, protože je strašně zamotaný, ale je to vlastně, zase kdybych vás měl pozvat, je to trochu nové v tom, že my jsme tady na té scéně inscenovali tady ty věci většinou hodně barokně. A tohle je inscenace, kterou jsme pojali trochu netradičně, protože víme, že tady vždycky hrajeme, když je velké horko, takže ti zpěváci, ti bohové, budou mít jenom zlaté plavky a zlaté čelenky a rekvizitami na scéně jsou nafukovací madrace nejrůznějších tvarů. A ještě bych chtěl říct, že ta letošní letní barokní scéna v Chrudimi je jedinečná v tom, že my jsme tady většinou obehrávali repertoár, který jsme předtím v té sezóně, hlavně v Olomouci, už intenzivně hráli. Letos je to vlastně díky okolnostem tak, že dvě ta představení jsou obnovené premiéry a ta Badiova psyché je vlastně první repríza. To znamená, že letos budete mít v Chrudimi panenskou múzu. We'll be right back.